Ještě než začne video, tak podívejte, co jsem dostal od Lei. Takovýhle dárek, jenom jestli to vidíte. Je to na lipo. Když jsme byli malí, tak strašně frčeli pokémoni. A já jsem strašně koukal na pokémony a moc mě to bavilo. A teď jsem dostal takovýhle dávkovač na lipo od Lei. Úplně super. Pokémon. Nazdar, vítám tě u dalšího videa a dneska jsem si připravil skvělý video a vlastně je to váš nápad. Před chvilkou jsem dal na Instagram příspěvek, kde jsem se vás ptal, co chcete za video, ale jasně vyhrává Slime Challenge. Takže. Co to je? Odkud to přiletělo? Co to jako je? To je asi aktivátor? Možná na slimy? Nebo... Já jich mám víc? Proč mám dva? Odkud to lítá? A... Proč mám slim? Proč? A další! A další slim a... Co to je? Proč je to tolik? Já mám takových slizů a úplně to lítá odevšad. Ale já nemůžu asi sám točit ty slizový videa. S kým to budu točit? Takovouhle obrovskou krabici. No! Nezbývá mi, než si k tomu někoho pozvat. A nikdo jiný nepřijde na scénu, než moje tuky-tuky kamarádka, Lea! Tuky-tuky! Ahoj, všichni, já jsem se dneska vystylovala jako ty. Dneska vypadáme úplně stejně, protože jsme na mém kanále a sluší ti to. Jo. Mám rád hodně lišnosti čepice. Koukej. To je totiž tiny. Oh, a viděli jste někdy vůbec předek mojí čepice? Já tam totiž mám takovýhleho pěknýho vlka. Vidíte to? Je tam napsáno Goodman. Prostě hodnej kluk. Kde jsi to vzal? Nevadí. Hele, já nevím, prostě jsem tady seděl, chtěl jsem uvíst video a najednou to na mě všechno přiletělo. Pustý, víš co to asi bude? Já si myslím, že dneska budeme dělat úplně obří mega čupr sliz. Dneska asi jako možná testujeme slizy z hračkou. Jo, dneska bude obrovský test slizů. Oh, žižmarja, teď to tady všude padá na mě. Dobrý, takže mám tady další tři slizy. Další slis. Je toho moc. Alright. Těšíš se, ale víš co jsem si ještě přinesla do dnešního videa? Nevím. A že mi bylo absolutně jasný, že kromě slizu tady nic jiného mít nebudeš. A jak jsi věděla, že dneska spolu budeme točit video? Bylo mi to naprosto jasný, protože... To je prostě dobrá, no. Ano, protože víš, to je taková ta sourozenecká telepatie, kterou nikdo jiný, kromě sourozenců a... Twins jako dvojčat nemá. Sváně si uhádnete do komentáře, jak moc jsme od sebe stářím daleko. To by mě jestli to sváně uhádnete. Jestli to jsou 2 roky, 3 roky, 4 roky, 5 let, nebo 10. Nebo 1. A nebo třeba jenom 1 den, nebo 2 týdny, nebo 8 týdnů, nebo 8 měsíců, nebo plný století. Zkuste tipnout. Dobrý, tak sleduj, jo? No. Co to je? To je celá krabice přísad do slizu, který my používáme v našem kole štěstí. Jedna krabice a tamhle je totiž ještě. Takže my budeme dneska testovat všechny slizy a budeme do ní dávat spoustu věcí. Můžeš si sliz vylepšit tak, jak budeš chtít. No tak jdem na to, není čas ztrácet čas. Tak jo, tak čím chceš začít? Takže, já bych začal, aby jsme měli stejné podmínky, začal těma dvouma slizama. Začnem trošku zlehka. Tak, můžeš si vybrat, který. Počkej, než si vybereš, tak mám tady jeden, který se třpití a druhý, který svítí v noci. A vybrala jsi si třpitivej. Oh yeah, jdeme na to. A já jdu na tenhle. Ježiš má, ne. Ne, já tam mám na košili. Ne, už ne, dobrý. Hele, jaký mám sliz? Myslíš, že svítí v noci? Já myslím, že to může být mě zkusit. Chce, abychom to zkusili? Zkusíme zasnout. Tak víš co? Tak já jdu zasnout všechny světla, které tady máme. Pozorně sledujte, kolik tu máme světel. Takže, první světlo. Žaluzie, takže denní světlo. Out. První vypnutý světlo na pravé straně. Out. Další, uprostřed. Out. A úplně vpravo, ještě jedno, out. A světlo, out. A poslední úplně velký pokojový světlo, out. No a hele, jakože fakt svítí. Actually, vidíš to? Víš co, ono se možná musí nechat jako trochu nasvítit. No,
Jakoby trošku jo, protože není nasvícený. Takže, otestovali jsme tyhle slizy, ale zjistili jsme, že vlastně jak je tenhle ten, jako už je třpitivej, tak to znamená, že už tam vlastně něco je. A nemůže to být úplně sliz podle nás, viď? Ten sliz podle nás. My chceme ten sliz udělat úplně podle nás a to znamená, že na to využijeme všechny lepidla, aktivátory a uděláme si ho úplně sami. Test číslo 2. Sliz. To je slime maker, to je, udělej si ten sliz vlastně sám, jo. Takže na to hnedka jdu. Hele, a tady máš takhle jako vzadu návod. Takže, já mám jeden, Lea má jeden. To se bude. Dnes vodu? Koukej, co mám? Mám prášek. Já mám taky prášek, ale k tomu prášku mám potřeba asi vodu. Jo. Vodu? Vodu mám. Ho? Dobrý. Prášek? Prášek mám. Dobrý. Asistentku? Asistentku mám. Můžem začít. Takže. To je moje. Kerýmek, pytlik, prášek. Voda. Voda. Sipy. Yeah. To mám úplně všude. Trošku špatně se to leje. Musíš být taky chytrý. Já jsem do poloviny, ale já toho mám moc. Nevadí, tak to pořádně zatřepem. 30 sekund. Takže teď to necháváme 10 minut odstát. 10 minut necháváme odstát a jdeme na další. A tohle je stejný sliz, akorát je barevný. Hele. A víš, co si vezmu já? Já si vezmu Nickelodeon slime, Ty máš slime. Butter slime. To je hustý a to je jako normálně... To je jako ta modelína, že jo? Že je to ono? To je normálně jako ta plastická modelína, která se trhá. Akorát je to sliz. Oh my god. No way. A víš co, počkej, já to zkusím, jo. No. 3, 2, 1. Oh. Ale má to roztrhneš. Oh. To prostě, to není jako normální sliz. To můžeš trhat na kousky. Akorát ale... mě teda zadáš za chvilku pěstí, ale... Nevadí, ale... Ta bublina. Koukej jo. Jak jsi říkal, můžeš to trhat na kousky, ale zároveň i... Natahovat na neskutečný dálky. Dáme challenge, kdo to dál natáhne. Počkej. Tak jo. Můžem? Jo, tenhle sliz není úplně natahovací. To jsem trošku failnul. Tak kdo asi vyhrál? Tenhle sliz není natahovací, ale... Hele, už to tu bylo za zvuk. Ono to prdí, to je prdící sliz. Ne, ne. 3, 2, 1. Aha, dobrý, tak jo. Můžeš vyzkoušet zatím něco dalšího. Než se nám udělají tyhle ty slzy, nějaký poslední... tak tady máme super stretchy slime, jo, to růžový. Je Nickelodeon. A super natahovací sliz. Tak to jsem moc zvědavej. Cože? Podívej, to se nevejde ani do kamery. To je úplně neskutečný. Jestli jste někdy viděli video, jak se vyrábějí bombóny, tak přesně ta hmota takhle vypadá. Oni to pak natahujou přes takovej hák. A jak to natahujou, tak ty bombony jsou pak mega dobrý. A tohle vypadá úplně přesně stejně, vidíš to? Jak marshmallow, úplně, cože? Looks better! To je šílený, to je moc! To byl samozřejmě jenom vtip. Víš co, já mám teďka náladu na to, no. Že tohle... Že tohle necháme odstát. Ještě chvilku. Ale my si půjdeme vyrobit náš společný extra mega úžasný slime. Lej. Lejsta. Tuky. 1, 2, 3, 4. Tyjo, zase to stihla. Ale jen tak příště ji určitě dostanu. Tak pojď zpátky. Tak pojď. Příště ji dostanu. Ještě. Takže diváci, může míchat. Jste u mého výtvarnického kroužku. Jdu na to. A
A co se mi teďka stane, když tam dám do toho lepidla ten... Aha, už to vidím, už to no, vidím. Už to vidíš. Tak, přesně to úplně se všechno. Stane. Jo, no tak jeď. Ježiši, co to je? Já už vím, kde je problém. Přišla jsem na to, že když zamícháš samostatně tohleto lepidlo s tím aktivátorem, stane se tohle. Vidíte to? Úplná blbost, nefunkční želé. Teď uděláme další věc. Dej tam znova lepidlo. Nalej tam jedno celé lepidílko. A to je jestli skrytivý. Ovšem chceme zlatý slime. Chceme zlatý. Celý ho tam vykydní. No, je tam. Tak a opět míchej. Takže diváci, jste tu. Tadyhle máme zlatý slime a tadyhle máme obyčejný. Takže teď vám ho ukážeme. Ukaž jim. Ukaž. Ten je úplně v pořádku. Natahovací. Úplně a tohle, vidíte tu strukturu, je praskací a trhá se. To je taková úplně zvláštní hmota, vůbec se mi nelíbí. Vůbec nevím, co se tady děje, ale tohleto lepidlo s tím aktivátorem, ač píšou, že to k sobě ladí, prostě k sobě prostě nepatří. A když do toho přidáte jedno z těch obyčejných, tadyhle z těch lepidílek, vlastně co koupíte v Pepku, tak to prostě funguje. Takže, po 10 minutách, když jsme nechali odpočívat na ten sliz, tak se můžete podívat a tenhle sliz se strašně lepí a vůbec se nám nepoved. A vůbec nevíme, čím to je. A do toho druhého, kam jsme dávali stejně té vody, tak je úplně stejný. Ale naštěstí. Já jsem zamíchala oba dva slizy, co jsme teďka zamíchali, co jsme teďka dělali, ty dva slizy. A jako není to úplně ideální, ale to 10 z 10. To je na každém z nás, protože my si tam můžeme přidat. My si tam přidáme úplně co chceme. Jo. Takže dej mi půlku. Půjč mi špachtli. Špachtli. Takže. Dobrý. Takže já mám svůj čas tady. A teďka si do ní můžeme dát, chceme se nějak omezovat tím, kolik toho tam chceme dát, nebo je ne, můžeš cokoliv, dobře. Kdykoliv a jakkoliv. Tak, já začnu asi s modrým lepidlem. Já jsem si tam dala bílý. Jo. Go in dark lepidlo. Já jsem našel takový z červený slidí. Jaký třpětky, podívejte, jaký mám. Takovýhle. Nebo barvy stůl. Bo barvy se ti ruce. Žádný zdržování. Já jsem se tady namočila. Tak, máme poslední minutu na dodělání našeho slizu, pak končíme. Počkej. Minuta. Já ale nemám třpětky. A víš co, já mám challenge pro diváky. Dají na video 10 000 lajků. 10 000, to je moc. A natočíme blindfold. Slime challenge. To ale nezvládnou. To nezvládnou. Takže máte výzvu odlej teďka. 10 000 lajků. A hned jak na tom videu bude 10. Tak hned jak bude 10 000. Jakoby ne hned, ale až na tom videu bude 10, tak natočíme. Tak hned to natočíme. 10 000 lajků. A bude šílený. To tady u tebe. Bude to u mě na kanále teda. Tak a já už jsem hotovej. Já si to si myslím, že jsem to trošku přeplácel. A hlavně si myslím, že jsem to tím červeným barvivem trošku zkazil. Vítejte u našeho Slime Tele Shopping Tom Alea Challenge. Vítejte u našeho Tom Alea Tele Shoppingu. Vítejte u našeho Tom Alea Tele Shoppingu. Takže pane Tome, co jsi si pro nás dneska připravil? Já jsem si dneska připravil ultra mega giga skvělej nejlepší slis na světě. Vážně? Jo. Ten můj nikoho nepřekoná. A jak se to stane? Stane se to tak, že ho mám tady a to je všechno. A jak ten váš slis vypadá? Můj slis je neskutečný. Je dokonalý. Je to král všech slizů. Sám červeňák plameňák. Ovšem, pane, já vás podívej, jak se usmívá. Ne. Já vás překonám. Neboť já. Nemáte lepší. Mám slis. Karnevalová hračkárna. Tak bych se tam mohla zabostřit. Dobře.
Takže, teď máte důležitý úkol, který je pouze na vás. Hračkárna, anebo červeňák plameňák? Hračkárna. Plameňák. Hračkárna. Plameňák. Hračkárna. Plameňák. Já to nemůžu dostat z košile. Takže to by bylo pro dnešní video všechno. Yeah. Pro dnešní slizovou challenge. Co se ti líbilo nejvíc? Co se ti sakra líbilo nejvíc? Nejvíc můj červeňák plameňák. A tobě? Ale pane Tome. Přece všichni vidí, že hračkárna je lepší. Plameňák je lepší. Ne, hračkárna. Nazvuj komentáři. Jo. Plameňák nebo hračkárna. My jsme naprosto normální. A my vás ne, my vás opravdu žádáme, abyste hlasovali, jestli je hračkárna nebo plameňák. Plameňák. Je prostě lepší, jo. Hashtag plameňák, hashtag hračkárna. Ale nezapomínejte, 10 000 lajků. Když dáte 10. A bude blindfold challenge. Blindfold. Budeme dělat slizy úplně naslepo. Jo, jako. Tak na to jsem sám zvědavý, doufám, že to zvládnete. Zdravíme vás, plameňákově, červeňákově, dělejte, co vás baví, čau a čau!